Naše API bankovnictví umožňuje automatizované zpracování výpisů a pohybů na našich účtech, aniž byste se museli koukat do internet bankingu. Jak ho připravit na propojení s účetním systémem, si nyní ukážeme. V nastavení internet bankingu jděte do záložky API a zde klikněte na přidat nový token. Zvolte účet a typ oprávnění. Zde si můžete vybrat mezi možností účet jen sledovat nebo i zadávat příkazy. Celý příkaz autorizujte. Pokud budete chtít celý token, tedy kód, díky kterému propojíte váš účet a účetní systém, znovu celý zobrazit, je tento úkon potřeba znovu autorizovat. Díky API můžete také zadávat hromadné platby, které následně v internet bankingu autorizujete všechny najednou. Bližší informace o nastavení API najdete na našem webu v příslušné sekci v manuálu.